Dnešní střípky budou pokračováním historie hodonínských fabrik a podniků. Díky dostatku lesů v okolích se v Hodoníně velmi rozvinul dřevospracující průmysl. Ten se etabloval z malých provozů, jakými byla například truhlářství. Tak vznikla i továrna Lignum. V roce 1906 to byla jen malá pila, ale v roce 1912 firma už nesla název Lignum, první moravská továrna na parkety. Vyráběla se zde dýha, překližka, parkety, bedny a další dřevařské výrobky. V roce 1917 byla do Lignum zavedena vlečka a podnik zaměstnával téměř 300 lidí. V roce 1937 už se v Lignum vyráběl i nábytek a dveře a ve firmě pracovalo více jak 400 lidí. V letech 1946-1948 se znárodněný podnik nazýval Národní podnik Lignum a později po sloučení s Tatrou Národní podnik závody na překližky a dýhy. Bohužel po roce 1990 dochází k úpadku a v areálu Lignum nyní sídlí různé menší firmy nebo budovy slouží jako skladiště. Druhým velkým dřevařským podnikem v Hodoníně byla Tatra. Ta však původně byla také jen pila Adolfa Kóna, který v roce 1907 přidal i výrobu parket. V továrně panovaly těžké pracovní podmínky a tak se jí začalo říkat Kónova rasovna, snad podle blízkého obydlí městského rasa. V roce 1924 však byl oficiální název firmy Adolf Kón parní pila, továrna na parkety a dřevěné zátky. Později se zde začala vyrábět překližka a laťovka. V roce 1932 byla továrna v konkurzu a teprve v roce 1935 se stala součástí České akciové továrny na dýhu v Praze. A právě tehdy se továrně začalo říkat Tatra, ať už se později jmenovala jakkoliv. Akciová společnost totiž patřila koncernu Ringhofer Tatra. Poslední přejmenování v ČSSR bylo v roce 1968 na závody na překližky a dýhy Národní podnik Hodonín. V roce 2002 pak nesla název Ploma AS a areál je nyní využíván stejně jako ostatní továrny pro potřeby menších firem. A od těžké dřevařské práce si nyní oddychneme ve výrobě potravinářské. V roce 1848 stával na místě dnešního hotelu Grand před nádražím pivovar. Prostory si později pronajal vídeňský podnikatel a vznikla Mautnerova sladovna. Ta vyráběla jak slad, tak i líh. Díky sladovně se také v Hodoníně vybudoval i první firemní vodovod. V roce 1914 byla sladovna součástí vídeňské akciové společnosti, ale krátce po první světové válce byla výroba zastavena. Areál koupilo město a rozprodalo jednotlivé části na novou výstavbu. A tak jako největší stavba vznikl právě hotel Grand. Ale něco ze sladovny se přece jen zachovalo do dnešních dnů. Na hřbitově stojí hned za starou branou vedle původní kaple socha svatého Marka se lvem. A právě tato socha byla umístěna na průčelí budovy sladovny a byla zdaleka viditelná. K výrobě sladu patří samozřejmě pivovar. Těch bylo v Hodoníně několik. Nás však bude nyní zajímat tzv. Panský pivovar. Ten byl postaven v první polovině 16. století, kdy město vlastnil rod pánů z Lipé. Stával na místě nedávno zbouraných vinných sklepů na Bratislavské ulici. Pivovar od svých počátků velmi dobře prosperoval a v různých dědičných listinách a kronikách byl zmiňován po celá staletí. Po 30leté válce se majiteli pivovaru stali na nějaký čas jezuité a pak další občané Hodonína. V roce 1905 pivovar zanikl a s ním i různá specifická hodonínská piva. Z pivovaru se tak stala pivnice a nosívala jména svých majitelů. Nejznámější název nesla hospoda a restaurace po posledním majiteli před znárodněním. Restaurace u Karačínských. Dnešní stav již vidíte na přiložených fotografiích. Pivu určitě hostům chutnaly ryby.
a výrobky z ryb se v Hodoníně zabývala firma Varmuža pro pamětníky krátce Rybena. Zakladatel se nezabýval však jen rybými výrobky, ale provozoval i lihovár, palírnu ovoce, likérku, octárnu a obchod s vínem. Firma vznikla v roce 1913 a postupně se rozšiřovala právě z palírny lihu a octárny až po výrobky konzerv rybích a zeleninových. Před druhou světovou válkou zaměstnávala firma více než 150 lidí a krátce po válce již více než 250. Následovalo však znárodnění a firma dostala název Rybená národní podnik. Fabrika však přetrvala i po roce 1990, kdy se vrátila dědicům zakladatele a funguje dodnes jako jedna z mála založených před první světovou válkou. K pivu patří také neodmyslitelně sýr a tvarůžky. A v Hodoníně se objevily i místní, nejen ty dovezené z Olomouce. V roce 1870 přišel do Hodonína jistý Švýcar Jakub Rieben a založil firmu na výrobu sýrů. V roce 1890 ji rozšířil o obchod s mlékem a když zemřel, přecházel podnik na různé majitele. Jenom značka Rieben se stále zachovávala. Jistý čas měla továrna potíže v zásobování mlékem, ale po politickém zásahu se vše urovnalo. V roce 1925, kdy naopak vznikl přebytek mléka, se výroba rozšířila o tavené i tvrdé sýry a právě o tvarůžky. O dalších pár let později přibyla výroba jogurtů. Zbývá jen dodat, že mlékárna a sýrárna nestála tam, kde je dnes, ale na ulici Štefánikova, přibližně v těchto místech. Mlékárna, jak ji známe, byla vybudována až v roce 1951 a byla vedena pod názvem Lacrum národní podnik. Dnes patří jisté francouzské rodině a sýry se zde vyrábí stále. Ve dvou dílech střípku jsme se zabývali historií hodonínských fabrik a podniků. Dnes mnohé již neexistují a největší ranou bylo po roce 90 zavírání podniků, které byly mnohdy prosperující. Říká se tomu daň za pokrok.